Podaří se vládě udržet letošní schodek rozpočtu pod 300 miliardami? Byl by problém, kdyby byl nakonec letošní deficit vyšší? O čem svědčí debaty politiků o rozpočtu na příští rok a o konsolidačním balíčku? A můžeme se do budoucna obejít bez růstu daní a zvyšování věkové hranice pro odchod do důchodu? 20 minut radiožurnálu. 20 minut radiožurnálu. Dnešním hostem 20 minut radiožurnálu, které vysílá také Český rozhlas plus, je předseda Národní rozpočtové rady, bývalý viceguvernér České národní banky Mojmír Hampel. Dobrý den, vítejte v našem studiu. Dobrý den. Tempo inflace v Česku podle dnes zveřejněných dat Českého statistického úřadu mírně zpomalilo. Meziroční inflace byla v srpnu 8,5%, v červenci to bylo 8,8%. Znamená to něco zásadního pro státní rozpočet? Může mít další mírné zpomalení inflace zásadnější vliv na příjmy a výdaje státního tohle, rozpočtu? Tohle, tohle jedno číslo ne. Naprosto důležité ale bude, jak se bude inflace vyvíjet v příštím roce. Panuje poměrně velká nejistota a myslím, že tak jako analytici v soukromí, tak i analytici v centrální bance jsou celkem nervózní ohledně toho, jak dopadne ta inflace lednová, která bude úplně určující pro to, jak bude vypadat příští rok. Ale tohle jedno číslo, víceméně, jak jsem se díval, je v souladu s tím, co očekávala centrální banka, takže to žádné speciální překvapení není. To znamená, že pokud jde o ten letošní rozpočet, tak i ty další údaje za měsíc, za dva měsíce, za tři měsíce už vliv mít zásadnější nebudou. No, nastane něco, co nastalo s opačným znamenkem v loni. Byl zaveden ten ten, ten, ten speciální tarif energetický a ten na tři měsíce vychýlil vlastně inflaci dolů a leto zažijeme v tom posledním čtvrtletí protipohyb, to znamená, že ta inflace bude, bude vlastně, se bude vyvíjet opačně, ale to jsou takové dočasné administrativní vlivy. To podstatné je, jak velká část té inflační nálože poptávkové je z ekonomiky pryč a tam jádrová inflace je pořád celkem vysoká. Znovu říkám, klíčový, klíčový bude leden a tam myslím, že si budete pak zvát lidi Centrální banky a ptáce. To určitě budeme. Vy jste v minulém týdnu jako Národní rozpočtová rada varovali, že bez zásahu do výdajové části státního rozpočtu letos nejde očekávat dodržení plánovaného schodku 295 miliard. Už v červnu jste dodržení toho plánovaného schodku označili za krajně nepravděpodobné. Ministerstvo financí na to vaše stanovisko minulý týden to aktuální z minulého týdne, obratem reagovalo tím, že je na podobná varování brzy a že dodržení schodku je realistické. Co si z toho hmm. normální smrtelník, který nemá státnice z makroekonomie, má vzít? Je to tedy reálné nebo nereálné? No, já bych řekl varování. No, tak já myslím, že to bylo takové celkem krotké stanovisko těch, těch několik odstavců k veřejným financím. Já myslím, že v zásadě říkáme to, co říkáme už další dobu. Za prvé, Yeah. <laughs> – Pro nás, jako pro rozpočtovou radu, a to opakujeme od ledna, ten schodek není 295 už od okamžiku schválení, protože je tam jeden podstatný výdaj, který byl vyříznut ze státního rozpočtu, posunut mimo rozpočet, což to jsou peníze na, na dopravní infrastrukturu, které za normálních okolností by byly součástí státního rozpočtu a okamžitě se taky, i když je to v tom mimo rozpočtovém fondu, propisuje do deficitu veřejných financí a do dluhu, takže to vypadá, že že to tam není, ale je pro nás rozpočtově to tam je, takže pro nás je to i v tom nejlepším případě 3, 2, 5 stejně. A pak jsou tam určitá rizika, jedno z nich komentovalo Ministerstvo financí na začátku léta, že ten běžný rozdíl mezi příjmy a výdaji, že je tam pořád nějaká taková díra nebo dírka v řádu asi 20 miliard korun a nám pořád se zdá, že dodatečný negativní impuls může přinést i ten celkový rozsah výdajů, které dáváme na, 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 na pomoc v oblasti energie energetiky, takzvané energetické intervence. Takže takže máme za to, že aby byla jistota k tomu číslu 295, které pro nás není 295, tak jako tak, tak by to chtělo ještě nějaký dodatečný výdajový zásah. Ono konec konců o něm ministerstvo financí i mluvilo, vy jste, vy jste konec konců, ono tady měli pár rozhovorů, zatím ho nevidíme. Jestli je tam nějaké nové pozitivní překvapení, o kterém nevíme, tak o něm nevíme, ale předpokládám, že pak o něm neví e, asi někdo ve veřejném prostoru. Vy říkáte, že vlastně od začátku to není 295 miliard člen Národní, roz, Národní ekonomické rady vlády, a poradce pana prezidenta David Marek minulý týden mluvil o O několika faulech na příjmové a videové straně rozpočtu e, není vlastně ze strany ministerstva financí ten rozpočet a těch 295 miliard není to celé jenom hra s čísly? Dovolte dva komentáře k tomu. První úplně obecný. Myslím si, že v České republice se zejména v té politické řeči eh, jsme se začali za, za, poslední léta strašně moc soustředit na, ty, na ta absolutní čísla. Jestli je to 295, 325, 366, 311. Pro nás tohle není úplně nejpodstatnější, protože pro nás makroekonomicky nejpodstatnější je vždycky to srovnání s tím výkonem té ekonomiky. Jo? Tak jako v rodině budete porovnávat prostě velikost vašich závazků s výší vašich příjmu nebo nebo vašeho majetku. My jsme v, té, v těch časech té velké inflace v posledních letech zapomněli na to, že prostě oni mění to, co vlastně kvantitativně v absolutně vám vám ta, ta částka říká, takže my se bavíme o částkách 325, jako kdyby tady ta ta minulá léta nebyla a jako tak kdyby já mám, se to já nominální HDP, skákat, ne, ale když mi říkáte, že to máme a, brát relativně, tak i proto, abych relativně poměřil tak, své dluhy tak potřebu Přece vědět, jak vysoké ty tak, dluhy jsou, a, te, a tady, tady jsou spochybňovány i tyhle věto. A, a to právě chci říct. Takže v tom relativním srovnání, když se na to podíváte v kontextu posledních 4 let, tak uvidíte, že skutečně zažíváme nějaké zlepšení, ale to zlepšení není dostatečné. A určitě neznamená návrat na, na udržitelnou dráhu. Ale tou fascina, ta politická fascinace těmi absolutními čísly, pak vede právě k těm úvahám, jako když něco vyříznu, tak ono. Ono vlastně to absolutní číslo bude vypadat možná trochu líp, ale nijak si tím nepomůžete, nic se nezmění, protože v těch číslech, která jediná jsou srovnatelná, to, to znamená podle evropské e, srovnatelné statistiky, vám to tam stejně spadne, stejně se to tam objeví a ničemu neutečete. Takže to, ta, to, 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 to přenesení toho fokusu nebo nebo toho, toho pohledu na ta relativní čísla, podle mě by to celé zpřehlednilo a zároveň by to možná snížilo motivaci vytvářet zdání, že e, 295 v této podobě je lepší než 325, když my říkáme, že je to vlastně úplně identický. Z vašeho pohledu byl by problém, pokud by se, a teď bez ohledu na to, jestli je to 295 nebo 325, no. pokud by se to číslo nepodařilo ministerstvu financí respektive státu dodržet, pokud ten schodek letos bude vyšší? Tak v každém případě by to znamenalo, že, že to, to rozpočtování má nějakou chybu. A určitě by to samozřejmě znamenalo, a to už není ani tak na komentář rozpo, rozpočtové rady, a určitě by to znamenalo eh, prestižní eh, reputační nebo politický eh, problém, protože eh, když k nějakému cíli upnete veškerou pozornost, a to bez ohledu na to, že třeba v řadě jiných, v řadě jiných částí jste se, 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 se mohli vylepšit, tak, tak, vlastně, tak vlastně z samotného toho čísla jeho dokonalého splnění nebo dokonalého nesplnění splnění děláte prostě otázku, otázku bytí a nebytí nebo, nebo existence nebo exist, neexistence ne z pohledu z pohledu vnějšího prostoru anebo z hlediska prostě nějaké politické debaty. To mě netrápí tolik a, a proto je, vám opakovaně říkáme, a to jsme říkali v tom stanovisku, které říkám, myslím, že bylo celkem krotké, že víc než to konkrétní jednotlivé číslo letošního roku je, je, je důležité, na jakou trajektorii, na jakou dráhu se posunujeme v příštích letech a proto je naprosto zásadně, jak bude vypadat ten rozpočet na příští rok. Takže velká část toho letoška už je odehrána. To jsou míče, které už jsme zahráli. Za chvíli se dostaneme k tomu, co říkáte, že je zásadní, ale přece jenom ještě k tomu číslu. Vy byste v tuto chvíli odhadoval nebo odhadujete, jak velký deficit? No, bavíme se, bavíme se o tom, s čím jsme začínali. Pokud je tam nějaký, nějaký, nějaký rozdíl mezi příjmy a výdej, který není vysvětlen tak, že by jsme že byli schopni chápat, že, že jsou nějaké dodatečné příjmy, které ho kryjí v řádu, v řádu 20 až 26 miliard a není úplně jasné, jak dopadnou ty intervence na, na energotrhu, tak v těch 20 až 30 může být ten rozdíl oproti, oproti realitě, ale znovu říkám, my k tomu stejně vždycky budeme přičítat těch, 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 30 na státní fond dopravní infrastruktury, ať by to dopadlo jakkoliv. Předseda Národní no. rozpočtové rady, bývalý viceguvernér České národní banky Mojmír Hampl je dnešním hostem 20 minut rádiožurnálu. Politici vládní koalice už i prostřednictvím médií a sociálních sítí vedou debatu o podobě státního rozpočtu na příští mm -hmm. rok. Piráti a hnutí stance minulý týden dohodli, že v tom vyjednávání budou postupovat společně, posílit chtějí hlavně rozpočet Ministerstva pro místní rozvoj a ministerstva školství. Jako předseda Národní rozpočtové rady, s jakými pocity ty politické výroky a to vyjednávání o rozpočtu sledujete, s pochopením nebo s obavami, nebo třeba s pobavením, že to je jakýsi každoroční folklor? Eh, tak, jedna část je je, bych řekl, běžné pozorování politického provozu, při sestavování téměř nejdůležitější, nejdůležitějšího zákona toho, toho daného roku, to znamená zákona, který stanovuje, jakým způsobem se budou rozdělovat, nebo se bude rozdělovat ta podstatná část veřejných peněz na, na další rok. To je prostě samotná podstata demokratické politiky, že tím rozpočtem dáváte na jevo nějaké priority, to čemu fandíte, čemu nefandíte, co chcete podporovat, co nechcete podporovat, takže státní rozpočet a veřejné finance jsou nějakým eh, hmatatelným vyjádřením toho, co vlastně ta politi zvolená politická elita dělá a co chce dělat. Takže je logické, že je to zásadní a je logické, že to znamená hodně vyjednávání, hodně zlé krve, hodně, eh, hodně potu a, a tak dále. To je, to je ta, bych řekl, běžná část a v tomto mě to nepřekvapuje, je to prostě sestavování rozpočtu. Komplikovanější letos je to dle mého o tu jednu věc, která se jmenuje konsolidační balíček, protože je to vlastně první návrh státního rozpočtu po konsolidačním balíčku a zároveň je to poslední návrh státního rozpočtu před řádnými parlamentními volbami. A ten ten rok těch parlamentních hole většinou bývá zase rozpočtově trochu jiný. Má to jinou dynamiku a, a, a jiné kouzlo. Takže si myslím, že celkem logicky a celkem správně se upíná pozornost veřejnosti odborné, ale i široké k tomu, jak ten návrh bude vypadat, protože teď vlastně říkáme něco o tom, pokud jsme se začali bavit o Česku jako zemi, která je na nějaké křižovatce, tak my se bavíme i rozpočtově o tom, že, stojíme na křižovatce, která nás buď začne postupně vracet k té zemi, která byla prostě makroekonomicky nudná, nezáživná, protože se v ní z hlediska dluhu, deficitu, inflace a tak nic speciálního nedělo, anebo jestli zůstaneme někde, někde uprostřed zemí, která se není schopna vrátit úplně na zpátek a v tomto slova smyslu si myslím, že ten rozpočet je důležitější než bývají běžné rozpočty a proto i ta pozornost k němu, k němu přitažená je větší a proto i možná, jak to říct, jako emoce i, I ty i ty, i ty, politické jsou, jsou větší. Takže to chápu a myslím, že to jenom vyjadřuje vlastně naléhavost té, té věci a toho, toho výsledku, který, který letos z toho rozpočtovacího procesu má být. Premiéra a ministra financí chtějí pro příští rok udržet deficit, tak jak je v předloženém návrhu státního rozpočtu 252 miliard. V kuluárech od některých politiků zaznívá, že by vlastně nebyla tragédie, kdyby to nakonec bylo o něco víc. Byla by to tragédie? Uh, já řeknu něco jiného. Uh, já. Teď opravdu nechci v žádném případě komentovat to, jaké bude konečné číslo a jeho struktura, protože teď, když tady sedíme, tak teď ta jednání probíhají a já si skutečně počkáme, jako rozpočtová rada si skutečně počkáme na, ten, na, ten, na tu důležitou verzi rozpočtu. Nejdůležitější to znamená tu, kterou schválí vláda a pošle do poslanecké sněmovny, za kterou se postaví a řekne, my chceme, aby tohle poslanecká sněmovna schválila. A e, určitě tam může být ještě řada překvapení oproti, oproti tomu prvnímu výkopu e, rozpočtu. A pokud se, mě ptáte na, e, pokud se mě ptáte na to, jestli to může být o kousek lepší nebo horší, nebo jestli kdyby to bylo e, horší schodek, tak, e, tak, co to znamená, tak já, já bych hlavně řekl, to je, to je, to je přece otázka na, na tu politickou elitu, která si stanovila nějaké cíle a řekla, že je bude nějakým způsobem naplňovat. Tak vy pak budete. Ale na druhé straně, ale vy jste od toho, abyste ano, tu politickou elitu kontrolovali, proto Ano. a dávali byla tragédie. Ano, já, já, já zase budu jenom opakovat, pokud, pokud to recykluji mnohokrát pro některé posluchače, kteří, kteří nás sledují, tak se omlouvám. Tak já prostě nemůžu říct nic jiného, než že. Uh, ten konsolidační balíček je za nás nějaké minimum, které umožňuje aspoň přiměřeno, s přiměřenou mírou pravděpodobnosti návrat zpět k té udržitelné hladině, ale na, tu, na, tu, na ten návrat na tu bezpečnou letovou hladinu to stejně nestačí. Takže jednoduše řečeno, čím horší to bude v roce 2024, tím víc práce bude muset být odpracováno v roce 2025 a v dalším volebním období. Tak je, je to jednoduché. Jo? Vy z toho nějak neutečete, prostě když se rozhodnete, že chcete, že chcete víc preferovat současnost oproti budoucnosti a z té budoucnosti si víc půjčit, aby ta současnost třeba nebo to utahování šroubu nebylo tolik, no tak o to víc práce vám zůstane do budoucna, o to víc třeba budete platit na dluhové službě zítra. To je, to, je, to je podstata jako té rozvahy, kterou, kterou řešíme. jste v červnu v podcastu Marie Bastlové na seznam zprávy v souvislosti s konsolidačním balíčkem mluvil o nekonečné přehlídce pláče těch, kdo říkají, že se jich škrty dotýkají a dotýkat by hmm. se jich neměli. Dodal jste, že v naší bohaté zemi jsme v naříkání a pláči mistry světa, že je to náš národní sport. Platí tahle slova i na ty aktuální stezky třeba ministra pro místní rozvoj Ivana Bartoše nebo na připomínky k rozpočtu školství? No, to že, to, že samozřejmě pláč je pak jedním z tradičních, bych řekl, legitimních nástrojů vyjednávání o rozpočtu mezi těmi jednotlivými kapitolami a mezi těmi kapitolami a ministerstvem financí, to je zase součást toho folkloru. To mě by to nepřekvapilo. Rozumím, ale z vašeho pohledu je oprávněný ten pláč v těchto konkrétních případech? No, ne, tak vy po mně teďka chcete, ale něco, co byste po mně chtít neměl. Vy, vy po mně chcete, abych vám vytáhl nějaké konkrétní. Rezorty, kapitoly a výdaje, a řekl, ty mají mít větší prioritu nebo ne. Ale to není součást naší práce. Součást naší práce je hlídat, že ten celek bude, bude narozpočtovan v pořádku, že to číslo, my nakonec na to dáváme palec, na, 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 na číslo odluhu za daný rok, že, že bude v pořádku a, a to, co nám naši politici napsali do zákona, že. To, co tvoříme v tom běžném politickém provozu, neohrožuje ten dlouhý horizont. Je, to je, naše práce. A e, z tohoto pohledu říkám, e, ten konsolidační balíček je určitě lepší, než, než nedělat nic. Konec konců, a opakuji to znovu, nevím o žádné jiné alternativě k němu, ale jestli se mě zeptáte na, na těch velkých číslech, jestli bych si uměl sám představit, že, že, to, e, že ten balíček bude ještě ambicioznější, tak bych řekl ano a to vás ode mě nepřekvapí. A každopádně už jste mi odpověděl, aniž bych se ptal. Předseda Národní rozpočtové rady, bývalý viceguvernér České národní banky, Mojmír Hampl, zůstává dnešním hostem 20 minut radiožurnálu. Od některých ministrů slyšíme uklidňování, že ty škrty v rozpočtu dokáží vykompenzovat tím, že využijí půjčky od Evropské unie v rámci Národního plánu obnovy nebo půjčky Evropské investiční banky, nebo že budou víc využívat projekty PPP. Je tohleto cesta správným směrem? Rozdělme to. Půjčka z Národního plánu obnovy, ta je zredukována na nějaké, na nějaké minimum pod 20 miliard korun, takže z těch původních úvah o nějakých 170 miliardách jsme se dostali na, na úroveň, která je velmi nízká. Představitelé vlády, kteří tomu rozumí, tak říkají, že je to dokonce technicky nezbytná úroveň. Já jsem rád, že, že si tu půjčku v té původní podobě a v té původní výši brát nebudeme. Konec konců mám pocit, že v té debatě řada z ministrů pochopila, že přijmout ji znamená zvýšit ten deficit a dluh a zvýšit ten deficit i v těch jednotlivých letech, kdy bych, kdybychom měli čerpat, 2024, 2025, 2026, a o to si snížit tu možnost půjčit si z národních zdrojů na něco jiného, třeba na jejich konkrétní rezorty a na jejich konkrétní rezortní priority. Myslím, že to chvilku trvalo, ale že, že nakonec všichni pochopili, že to je takhle jednoduchá logika. Pokud chci mít všechny priority národní, a k ním si pak si chci zvít nějakou pučku, k tomu navíc, tak buď ono, o to musím navýšit deficit, anebo o to musím prostě snížit ty, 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 ty ostatní běžné výdaje. Myslím, že to byl taky jeden z argumentů, který vedl k tomu pochopení, že v té, v té původní výši to asi nedává moc smysl. Zejména pro zemi, která i tak je pořád schopná se financovat relativně slušně na, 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 na zahraničních trzích. A teď, když uděláme Ostrý střih, jsou určitě způsoby financování, které bezprostředně, to znamená bezprostředně, v tu danou chvíli, neovlivňují deficit a dluh, jako jsou ty projekty PPP. To ale neznamená zase, že, že vyklouznete z ekonomické logiky a reality. Právě proto se na to ptám, protože samozřejmě tomu investorovi se potom vznikne ta z toho, toho závazek, který budete splácet v dlouhém období tomu, kdo na začátku řekl, že na svá bedra převezme i ta technická, i ta finanční rizika. A vy vy jako, jako veřejný sektor, Říkáte, fajn, postavte, budete to operovat a my vám za to budeme platit pak delší dobu nějakou platbu. Takže já si spíš myslím, že u toho PPP není to, jestli to chápu já správně, tak není to kouzlo primárně v tom, v tom rozpočtovém dopadu, byť pro někoho možná ano, ale spíš v tom, že možná touto metodou. Stejnou věc postavíte rychleji a možná levněji, než, by, než byste stavěl tou, tou, tou klasickou metodou. Ale u té Evropské investiční banky, o tom už jsme konec konců mluvili, no tak to, to jedno, jestli vám na to půjčí finanční trhy, nebo jestli vám na to půjčí Evropská investiční banka, je to v pořád zadlužení a pořád. Je něco z toho výhodnějšího to. pro Česko? Uh, no tak. Tak já si myslím, že nej, nej, nejvýhodnější by bylo, kdybychom, když se bavíme o půjčkách, tak bychom se skutečně bavili o půjčování si na něco, co vám v dlouhém období přinese té ekonomice třeba nějaký posun strukturální na, na, na vyšší úroveň. Ale my máme přece úplně jiný problém. Náš problém je, že si prostě půjčujeme na běžné výdaje. Já tady opakuji už mnoho měsíců nebo, nebo božná let že problém naší země je takzvaný strukturální schodek, to znamená, že si půjčujeme na běžné výdaje na běžné výdaje, které, které, vůbec s žádným stavěním dálnic a s stavěním e, bezpečnější energetické infrastruktury e, nesouvisí. Prostě potřebujeme si půjčovat na, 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 placení běžných složenek. A to je ta potíž, protože vám omezuje i tu schopnost potom třeba udělat zásadní odvážné rozhodnutí, že si půjčíte strategicky na nějakou velkou věc. Jo? Takže, takže to, co mě spíš mrzí, je, že, že pořád nejsme schopni se dohodnout na tom, že, že to půjčovat si na běžné věci je potíž, že ho musíme že, že, že ho musíme A že tedy prostě je zavřít. potřeba snižovat a, ten strukturální. A to, je ten strukturální skor, a to je ten a to je ta konsolidace, a to je to, to je to bolestivé, protože samozřejmě nikdo nechce v okamžiku, kdy se konsoliduje, tak nikdo nechce, aby se to škrtání dot, dotkolo jeho. Jeho Což, což je jeho jeho jasné. Bídu. Otázka na poslední minutu a čtvrt našeho rozhovoru. Z toho dlouho, dlouhodobějšího pohledu je možné konsolidovat české finance, ten strukturální deficit jinak, než zvýšit daně nebo zvýšit daňovou progresi? Uh, No, ano, ale nesmíte paralelně k tomu permanentně zvyšovat výdaje. A my, samozřejmě kus, kus té konsolidace dneska vypadá, jakože že neprobíhá, ale ona, ona, proběhne, ale my budeme dělat dodatečná příjmová výdajová opatření, abychom ufinancovali dodatečné výdaje, které vznikly, protože budeme mít dodatečné výdaje ve školství, na regionální školství, na platy učitelů, dodatečné výdaje na platby za státní pojištěnce ve zdravotnictví, dodatečné výdaje na obranu. Takže kdyby to bylo statické a řekl jste, žádné další výdaje neporostou, tak ano, ale pokud budete permanentně navyšovat výdaje a to často i ty výdaje běžné, no tak na ně prostě potřebujete příjmy nebo budete dělat další masivní dluhy, nic jiného není. To znamená, daňová progrese Předpokládáte, že nás čeká do budoucna? Ale daňová progrese to už je technický způsob, jak jinak danit fyzické osoby. Si... Vyšší zdanění fyzických je... osob, právě no tak z, znovu, já, já jsem to tady i u vás říkal několikrát. Já prostě si myslím, že velikost veřejného sektoru, tak jak, tak jak jej chtějí češi, jak jej chtějí konzumovat, je prostě zastávající úrovně zdanění fyzických osob, která vznikla po. Uh, zrušení superhrubé v zásadě nefinancovatel. Můj Mír Hampel, předseda Národní rozpočtové rady, byl dnešním hostem 20 minut rady žurnálu. Díky za to zase někdy naviděnou, naslyšenou. Já děkuji za otázky, nashledanou. Od mikrofonu se loučí i Tomáš Pancíř.